Den, kdy zemřel Kurt Cobain, si pamatuju naprosto přesně. Moje kamarádka přišla do školy celá v černém, na očích černé brýle. Druhý den ráno, po tom, co zpráva o Kurtově sebevraždě obletěla svět, jsem před chodem do Karlovarského gymnázia křídou velkým písmem napsal Why did you do it, Kurt? Tu zprávu odvysílali na MTV. V tu chvíli se mi zhroutil svět. Podcastovou sérii Cobain poslouchejte na webu Českého rozhlasu Vltava, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích.